Krásný den, přátelé. Je 11.9. a podíváme se, jak vypadá zahrada v tuto dobu. Zahrada, která vytváří potravinovou soběstačnost. A než se podíváme na jednotlivé záhonky, tak si ještě můžeme říct, že toto období, kdy se blíží podzim, je úplně ideální na to, abychom zpracovávali všechno to ovoce, co nám vyrostlo na zahradě. Všechnu zeleninu, kterou jsme vypěstovali na záhoncích. A každý z nás si určitě oblíbil ten svůj způsob během let, co nám nejvíc vyhovuje. Mně nejvíc vyhovuje sušení, protože když suším ovoce, tak potom ho mám dostatek na zimu a mě asi nejvíc chutná v zimních kaších. A kolik konkrétní zeleniny a na jaké ploše a jaké množství jsme vypěstovali nebo můžeme vypěstovat, tak na to se podíváme potom později, až bude podzim nebo zima, protože to budeme trávit více času za oknem a pak zpracuji všechny čísla, která jsem si přes léto připravil. A s čím jiným začít, než s mými oblíbenými melouny? Tak se podíváme na to, jak teď vypadají v tuto dobu, začátkem 9. měsíce, vodní melouny. Listy vodních melounů teď už začínají pomalu žloutnout a začínají se objevovat melouny pod listím i tam, kde jsme je ani nečekali. A je vidět, jak na slunci pomalu i melouny začínají měnit barvu. Tady dokonce jeden odešel. A nyní jejich váhu odhadují někde mezi 8 a 10 kg. A v těchto místech mezi fazolemi byly cukrové melouny a nezbyly tu po nich ani suché listy. Tady ještě jeden zůstal a několik jich je ještě v letní kuchyni. Ostatní skončili v žaludku. Cukrové melouny dozrávají mnohem spíš než vodní. A teď jsme na dalším malém záhonku s vodními melouny. Ten má asi 2x3 až 4 metry a napočítal jsem tady nějakých 20 melounů. I tady na tom malém záhonku je vidět, jak se melouny ještě schovávají pod zažloutlými listy, ale už se začínají pěkně objevovat. A hned vedle jsou dva dlouhé záhony s hokkaidem, v tomto případě nehybridní Red Curry. A je vidět, jak mají různou velikost a některé teprve dozrávají. Veškerá práce na záhoncích s hokkaidem spočívá v zasázení semínek a dál už všechno probíhá v režii přírody. Teď jsme u dalších dvou podlouhých záhoncích s hokkaidem. Opět jsou tady různé velikosti a je vidět, jak plody krásně červenají. Vedle pomalu končí život cuketám. A taky hned vedle je kukuřice Dauman, kde jsem natáčel minulý díl. A Dauman jako cukrová kukuřice je teď úplně ideální na to, abychom ji mohli začít používat. Když do ní takhle lehce rýpnu, tak je vidět, jak je měkoučká a je ve své ideální zralosti na to, aby jsme si ji mohli uvařit třeba v osolené vodě nebo opražit. Keříčková fazole, která byla taky v jednom z dílů, a také ji opět začínají žloutnout listy, s ní i lusky, takže ještě stále se dají trhat na zeleno, na jídlo, na uvaření nebo na udušení v páře, ale zároveň už tady vznikají pomalu fazole, které budou na semeno. Pomalu končí i nehybridní okurky, ale pořád se ještě dají najít, už jich není takové množství, ale když hledáme, najdeme. A i tady je některá okurka nechaná na záhoně, pomalu začíná žloutnout a budou z ní semínka na další rok. V přírodě se letos povedl i
celer, když se podíváme, jak vypadá, tak jeho hlavy budou pěkně velké a na uskladnění mají ještě čas, takže kousek povyrostou. A samozřejmě myslíme i na zimu, takže už je někde vidět i kadeřávek, ružičková kapusta, nebo pod sněhem můžeme mít i mangold. A já tedy nejvíc preferuji na zimu fazole, kukuřici, brambory, dýně, ale listová zelenina jako doplněk je určitě fajn. Tady vidíte, že se jedná zase o záhonek, který se chystá na zimu. Rostliny už pěkně rostou. A sem tam je i lebeda nebo nějaký jiný plevel, takže až půjdu někdy kolem, tak něco vytrhám. O tuto část zahrady se starají včelky, hlídají ji a zároveň pěkně opilují všechno ovoce, které je tady kolem. Na nožičkách je vidět, že ještě nosí velké zásoby pilu a připravují se pomalu na zimu. Ve škole nás učili, jak Lenin říkával, učit se, učit se, učit se. A my můžeme říkat kompostovat, kompostovat a kompostovat. Fazole a opět nehybridní se už pomalu chystají na svoji zralost, kdy lusky budou křupat a budou se pěkně vylupovat semínka. I tady se pomalu chystají semínka a jsou to semínka salátu dubáček. Brambory už skončily ve sklepě a vedlejší jahody vypadají trochu zarostlé, ale i na ně dojde řada, aby šlahouny, které jsou tady všude kolem, se odstranily a jahody většinou na podzim ještě zamulčuju nasekanou slámou, řezaňkou, aby se jim pěkně přes zimu odpočívalo. Opět celer. Vpředu je vidět okousaná kedluben gigant. Tady si pochutnávali ti naši letošní návštěvníci a je tady vidět i řádek zimního porku. Některá rajčata skončily na snídani, na oběd a na večeři u slimáků. Některá nevydrží plíseň bramborovou a tady zrovna tento řádek japonského rajčete celkem asi dozraje. A opět je tady ještě vedle něho řádek zimního porku. Dva řádky brambor už jsou také opět ve sklepě a vedle červená řepa. Uvidíme, co s ní slimáci provedli. Tady na kraji jsem se teď díval, že se zdá, že asi všechno nesnědli. Na poličku s kukuřicí malované hory už jsou poslední klasy. Většina visí ve stodole a už se suší v teplém vzduchu, který proudí stodolou. A toto políčko letos bylo malé, protože políčko vedle, co má JZD, bylo také plné kukuřice, takže kvůli sprášení jsem letos kukuřici sázel jen na jídlo a ne na semeno. Za to indická okurka je stále plná života, ještě kvete a všechny její plody neustále rostou. Úplně se divím, že letošní invazi slimáků oddolali dokonce i papriky, takže jsou i papriky. Na místě, kde roste pastyňák, tak nejsou vůbec žádní slimáci, takže pastyňák je stále na záhonku, vypadá moc hezky, zatímco taková mrkev těm ta slimákům hodně chutnala, takže ta už je také ve sklepě. Prázdný záhonek po mrkvi. Pak si povíme později, kolik mrkve na tomto záhonku se vypěstovalo. Všechna skončila ve sklepě a většinou dělám i krecht, nebo některou část mrkve nechávám pokrytou slámou a zůstává na záhoncích, ale letos jsem ji všechno vyndal, protože slimáci by ji zlikvidovali. S krechtem si vůbec nemusíme lámat hlavu, stačí udělat díru hned vedle záhonku rýčem a vystlát ji slámou, dát tam mrkev, zase slámu, přikrýt nějakou plochou, plechem, prknem a
mrkev i na jaře je úplně stejná, jako kdybychom ji vyndali ze záhonku. A tady je opět vidět, jak indická okurka si udělala živý plot. Nádherně zelená petrželka ještě čeká na usušení. A opět červená řepa, za ní odcházející okurky, kde jich je několik opět na sežloutnutí a na semena. Když chceme změnit svět, stačí změnit svoje pocity. A změní se i svět kolem. Když chceme změnit svoje tělo, potřebujeme dát důležitost nejen tomu, čím ho krmíme mentálně, ale taky tomu, jaké potraviny používáme. Jaké používáme jídlo. Přeji vám krásné babí léto.